Tak, vítejte zpátku u Faktoria. Minule jsme to udělali hrozně moc, opravili jsme hrozně moc chyb. A tentokrát by mě zajímalo, jakým způsobem můžu vyrábět ty roboty. Takže já budu potřebovat strašně moc věcí. Jedno z toho je, baterie mám, steel plate mám, electronic board mám, electric engine unit nemám. Kde pak jsou electric engine unity? Tady. Ty se vyrábí z electric engineu, lubrikantu, ten tady mám. A engine unitu. A engine unit se vyrábí z ocely, iron gearu a iron pipeu. Takže budu potřebovat železo a ocel. To znamená, že roboty asi budu prostě vyrábět nalevo. Železo a ocel. Jdeme na to. Takže by to chtěla asi spíš nalevo nahoře. Jakože tady mám ocel, to je jasný. Ale protože tam potom jsou potřeba i nějaký ty elektronické věci, tak by to chtěl udělat někde tady nahoře, takže já to asi vyrobím tady. Železo, nevím, jestli mi tady někde nekončí. No, potřebuji prostě vyvést železo a ocel nahoru. Já to možná teoreticky udělám tak, že tu ocel vezmu odsud a takhle jí tudy pošlu nahoru a železo taky něco podobného. Podíváme se na to, mimochodem můžu betonovat. Byl ten důvod, proč jsem takhle rozšiřoval. Protože podél břehu se nemůže betonovat. Takže, železo. Hele, železo je tady a dá se provést nahoru, to je dobrý. A ocel. Ocel by se mohla vejít nějak. Ocel bych se mohl dostat. Takže tu přijdu dostat sem. Jo? Takže tady uděláme lineu oceli. Tady je ocel. Tu by to chtěl. Jo, počka, tady je taky ocel. Takže tak, nebo klidně fakt rovnou tady. Spletni to. Už můžeš jít takhle. Hop. Konečně začne produkce oceli dávat trošku smysl. Jsem ji do teďka nepoužíval. Dát zase doleva, nebude takhle. A tady bude problém, takže tady to musím dát takhle, protože jinak by se mi tady ten vstup napojil na ten výstup asi a to by nebylo správně. A tady jsem říkal, že pro zvýšení efektivity potřebuji dát. Ne, to je v pohodě. Takže jediný, co potřebuje, je zvýšit počet těch továren. Případně ano. Tam mohu dát rychlejší ty továrny. Takže jeden obyčejný long arm. Mně došly podavače? Ha! Mně došly podavače. Takže dojdu si pro rychlý podavače, long army taky. Doufám, že v tomhle tom díle nebudu muset řešit žádný útoky od UFONu. Všechno tohle. Klidně všechno tohle. No a rovnou tady dáme i vyndaváky rychle. Počkej, co jsem to řešil? Já jsem to řešil tohle. No a teďko budu chtít zase tohleto, aby to, prostě to udělám celý dlouhý. To je ono. To je ono. Takže to by mělo fungovat. A jediný problém je ten, že to je teďko takový to nevybalancovaný. Že já tady schválně přidělám ještě 7. 8. továrnu. A
Tady udělám zase primitivní systém balancování, neboli ty to převeď z téhle strany. Ping, ping, ty chceš insert takovejhle, ty chceš prodloužený. Tak, to by mělo fungovat. Došla mi logistika. Koukám, že mám naopak tohle nějaký přibytečný. A tohle to odložím sem, ať mi to nezabírá místo. Nějaký splitry, taky doplním a podzemí. Doplním. Zase nemám trubky? Jako podle nebudu potřebovat trubky, to naštěstí nevadí. Tak, a tohle to je zajímavý, protože tady to vypadá. Tady to vypadá, že to nestačí ty vyndavače. Až se jí podáme rychlejma podavačema. Myslím, že tohle by mělo je lepší. Ale teďka to je prakticky nepřerušená lajna. To je už lepší než předtím. No a proč my jsme to vůbec dělali? My jsme tady šli s ocelí. Jo. Tady někde by mělo být železo. Tady je železo, tady je ocel. A já to převedu prostě takhle nahoru. No a tady by to chtělo... Dostat i to železo. Železo je tady. Dokonce to fakt půjde tudy provést. Železo. Železo. To bych ho chtěl dostat. Tak, super. To bude všechno. Celý železo tady je. Jednou ven. Jo, já nic neskoumám, jde mi něco zkoumat. Tohle to nemůžu. Express inserters, jo. Tak jo. Tím mi ubude jeden výzkum. Takže, motory se vyrábí z přímo ocelového plátu. Kde pak to je? Kde pak jsou motory? Motory se vyrábí přímo z ocelového plátu a potom z produktu ze železa. A myslím si, že se vyrábí strašně dlouho, takže mě v zásadě stačí tohleto železo, a to je tak nějak natáhnu. A tady mi stačí jednak uzubený kola, jednak tohleto. Takže ty budeš vyrábět uzubený kola, ty budeš vyrábět trubky. Tady bude výstup z vás. Expressní zátry mě nezajímají, baterie mě nezajímají. Jo, určitě logistický systém budu chtít. To je zajímavý, protože já už nějaký dvě truhly mám, ne? Active Provider 6, Request 6. Jakože Storage 6? Storage 6 by tady neměl být, ne? Storage 6 je už součástí s roboportama, ne? Druhá, vidíte, já ji mám? Zajímavý. Takže tohle to bude jedna část věcí na roboty. To bude ocel. Ty roboty bych stavil takhle. A vůbec nebudu troškařit. Ježiš, já nemám továrny. Nebudu vůbec troškařit a rovnou zbourám tuto zeď, která je tady už prehistorická.
PC vyrábět, dělají hrozivý zvuk. No, super ty elektriky, mám hromadu. A udělám těch výroben na motory minimálně 8. Protože to trvá strašně dlouho, než se jeden vyrobí. Jeden motor. Hele, vycihlu si tam cestu. Takže. Továrna na motory. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 metis. Vyrábějí motory, který nevím, kde se vyrábí. Motory. Takže budeš potřebovat jeden krátký. Teda jeden dlouhý, jeden krátký. Se měli vyrábět motory. Tím se vyrábí motory. A něco jsem vyzkoumal. A teďko jsem budu ten lubrikant muset přivést. A myslím si, že ještě něco. Takže co jsem teďko vyzkoumal? Je logistický systém. Logistický systém 2. Passive provider chest mark 2. Ať už to znamená cokoliv. Storage size 60, jo? Co jako 60? Ty máš storage size ty? Storage size 48. 60 a 40, co znamená 48? Ty máš size 48. Je takhle, to znamená 4 řádky a takhle 8, a nebo tam to bude mít. Tam to bude něco větší, no tak to fakt nepotřebuji. Kolik to stojí vyzkoumat? Navíc to je strašně v budoucnosti. Ty moduly, ty se mi zdají, že jsou nějaký jiný tady, takže to taky nebudu řešit, to nechci. Zbraně? Tyhle ty zbraně já taky nepoužívám. Tohle to nemůžu, tak elektrolyzér trojku. Takže, jakým způsobem se vyrábí tohle? Lubrikant a engine unit. A basic port. No, myslím si, že já to dělám normálně tak, že tady udělám jednoduchou mezeru. Já tam zkoušel udělat dvojitou mezeru, myslím, že to bude o to jednodušší. Že tady udělám tohle. Tak, to bude linea, ve který bude hromada lubrikantů. Jednou. Potom tady bude muset být linea, ve který budou takový ty bordy, možná naopak otočená. Nebo ne? Z toho vyrábí se vyrábí tady, takže klidně zleva, ano, dobře. Klidně zleva otočená. Jsou to tyhle ty pokročilý, já jsem rovnou přivedu. Elektrolyzér by byl, takže co můžu dělat dál, co je tohle? Keramika, aha, zajímavý, ze silikon nitrátu, jo. Křemičitan sodný? To vůbec nevím, co je, to jako ani v reálném světě nevím, co to je. Powder, silikon a nitrogen, nitrogen mám a powder, silikon se asi nějak bude dát, ten možná dokonce i vyrábím, nedělají si ty wafery z toho? Ne. Téčko. Já to třeba vyzkoumám. Takže a budu chtít. Budu chtít sem dostat tohle. To znamená, že tohle budu chtít splitnout. Super, tak a teďko tady znovu bude kombinace long arm insertu, který bude posílat, který bude podávat ty hotový obyčejný motory a krátkýho podavače. Dole na mě zase koušou. Krátkýho podavače, který bude podávat tyhle ty věci. Keramika je hotová. Keramiku potřebuji nějaký takovýhle věci, tak co se mi tady dál líbí.
Třeba Chemical Plant 3. Tyhle ty upgradey, to je podle mě fakt za dlouho. Takže chtěl bych víc z tohohle. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. A teďko vlastně už mi chybí jenom lubrikant. Je to tak? Já jsem to dělal blbě. Já tady potřebuji udělat takový ty speciální podavače. Speciální podavač neboli sbírej blízko, podávej daleko. To je super tato věc. Jako řekl bych, že to je až čítování. Řekl bych, že to je věc, která by měla být třeba dosažitelná nějakým dost náročným výzkumem. Že to opravdu silně zjednodušuje celý tyhle ty věci. Chodníky, na čo dobré, zvyšují movement speed. Ano, tady na tomhle kamení, to jsou cihly, tak na tom má člověk movement speed 130%. A potom ještě můžu udělat betonovej chodník a na tom mám 140%. Chemical research, water pump jack, pojď. Takže tohle už by mělo fungovat a jediný, co mi stačí, je dostat tam... Dostat tam lubrikant, který je tady. Takže lubrikant asi přímo nahoru, přímo doleva. Hele, to je na mě uteče. Ha. A tady dokonce nemám moc obrany, co? Tady mám, vypadá to jednu střílnu, druhou střílnu. A tady a možná, že tady ještě jedna. Konec to udělá. A tady už se mi zobrazuje, že střílej. Dobrý, postřílel jsem. Takže odsud to vezmu přímo nahoru. Nemám já nějaký ty ocelové trubky? Já si dojdu pro ocelové trubky, dojdu si i pro normální trubky. Potřebuji ještě něco? Železa taky nemám moc. Měď vypadá dobře. Výzkum vypadá dobře. Takže... Co chci dál? Tohle to mi jenom přidá víc výzkumu, to nechci. Waterbore. Takže budu chtít vás, budu chtít vás. Toho mám dost. Co nějaký střelivo? Střelivo taky nemám moc. Já si vezmu nějaký střelivo, co po cestě doplním. A ještě vyrobím v ruce pár střílen. Tak, mědi nemám moc, železa nemám. Hele, vypadá to, že produkce železa začíná trošku stávkovat. Nebo spíš nedostačilo. Tak, to vypadá dobře. A teďko jsem šel dělat co? Jo, teďko jsem šel pro ten lubrikant. Uhlí mám dost, to je velmi důležitý. Tohle můžu pomalu odpojit. Jo, a já vím, co budu chtít, já budu chtít nějaký lepší nástroje. Takový ty kobaltový a tak dále. Kobalt jsem ještě ani neviděl snad. Takže chci toto vzít a přivést to nějak nahoru. To je výborný. Kudy? Já to můžu vzít takhle. Tady udělat landfillem cestičku. Typu, že tím to půjde projít. Dál můžu oil processing 2 třeba. Jo, takže iron pipe mi došel. Téměř. To snad ani nevadí, ne? Hele, já to už nebudu používat tyhle ty obyčejné pipy. Já si tam takhle dám ty ocelový. Pojď takhle. Já dobrý, můžu to dát. Právě úmyslně používám teď ty ocelový, protože mají mnohem větší dosah. Dobrý. Dobrý.
fungovat takhle. Vypadá to, že jo. No. Podle týhle hrany to vezmu dál. Jakoby, že ten výzkum je trošku nevybalancovaný, že jakoby strašně zkoumám a přitom zdaleka nejsem na takový technologii, abych to byl schopný využít. Dobrý lubrikant. Jakože už dávno mám vyzkoumaný nějaký věci, co potřebují titán. A na druhou stranu mi asi nic nebrání v tom ten titán získat. No, jak já to udělám tady? Komu bych to udělal tak, že když tady dám podzemí. Dokonce se mi i hodí, že tady je teďko ta dvojitá mezera. To je dobrý. Takže ještě kus nahoru a bude. A budu zase muset zvětšit území. Tak. Hele, co to je? Jo, tam je radar nezapojený. Co můžu? Pumpjack. Asi nějaký mocnější pumpjacky. To bude asi dost dobrý. Mocnější pumpjacky. Když stavíš trubku na dlouhou vzdálenost jedním směrem, stačí držet lejtle. Jo, to já vím, no. To právě to já. Ale... Já to mám radši trošku víc pod kontrolou. Jakože když to dělám fakt dlouho jedním směrem, no tak to udělám. Jo, ale už by se mi měly ty motory vyrábět. No. Musím říct, že mě fakt prudí tamhle ten radar, co tam bliká. Radar už radaruje. Ještě si postavíme nějaký opravný věci. Třeba titanový ex bych chtěl. A já se fakt bojím, abych nemusel dělat nějaký vlaky. Protože já jsem s vlakama nikdy pořádně nehrál. Takže. Máme ty robotics framey. Teda právě, že máme electric engine, takže potřebuji vědět, jak pak se vyrábí robotics frame. A to budeme potřebovat electric engine unit, který tady vyrábíme. To půjde. Jak to udělám? To udělám takhle, ty to budeš vyndávat sem. Nebo ty to dáš na levou stranu. A takhle z pravý strany dáme... Vychodili tyhle ty dráty, protože ty jsou potřeba. Takže jo, to je robotics frame, ty potřebuješ co? Zajímavá otázka. Nebudu já stavět rovnou Robotics Frame Mark 2? Já nemám aluminium, nebudu. Takže. Neboli to tam mám, takže ještě budu potřebovat přivést baterie a ocel. Ocel tady mám taky. To znamená, a baterie mám taky tady někde, ne? Tady jsou. Co to je baterie? Tady je ocel. Tady jsou baterie, no paráda, já tady mám úplně všechno, co potřebuji. Tak já to udělám. Odpojit. Já to... Já tady to spojení udělám až za delší dobu. Krádo. Tohle to je dobrý, tady se dokážu vytvořit velmi jednoduše ty robotics framey. Nepřipadáš si... Cože? Nepřidáš zvuk z mikrofonu? Je to potichu? Tak trochu jsem přidal. No a tam dole, tam můžu dát ty laserový turety, který jsem se vytvořil. A jo, koukám, že tady mám i steel furnace. A jo, tady totiž došlo střelivo, takže to dává smysl. Začnu tím, že to všechno opravíme.
pokračovat budeme asi tím, že to nahradíme laserovým. Tohle to je možná trošku overkill. Dobře, tak ten dáme pryč. Jeden laserový dáme sem. Jenom to tady zběžně zkontroluju, vypadá to v pořádku. Množství železa vypadá v pořádku. Tady ten snad tu ocel. Já dám tyhle ty vylepšený pece. Už je na čase. No a potom, co budu mít ty roboty, tak kromě toho, že budu moct začít používat blueprinty, ale teda taky se budu muset na... Hele, počkat. Vypadá to, že mi je nějaká zpomalená. Čím to je? Tady to je červený. Aha, tady to není červený. Nesmím zapomenout na to, co dělám. Nahoře vyrábím roboty. Teďka jsem se tam bavil těma bateriema a tak dál. Musím spojit baterie s ocelí. Hele, tyjo, tady utočí zleva. A právě. Jo, a to už jsou totiž... Ty krávo, to je tohle. Pomoc! Pomoc! Ty bláho. Tady už je totiž ten problém, že jsou medium by 3. Který jsou schopný právě skrz tu zeď kousat. Takže já tady udělám dvojitou zeď za prvé. A za druhý tady musím udělat nějakou obranu, to je skoro žádná není. No, to je pár dobře, takže vyhýlovat. Takže co všechno teďko dělám? Teďko dělám mě a roboty. Tady mi to taky zničili. Tady taky. Budu muset nějakým způsobem zvýšit množství baterií. Ty spitři jsou nepříjemný. Protože spitři mají asi, nebo to jsou asi nějaký medium spitři, ty mají asi větší dosah než tyhle ty základní střílny. No tak to by snad chvilku mohlo stačit, takže doděláme tu měď. Měď už tady vypadá dobře. Takže kde jsme skončili s mědí? Tady. No, ani nevede dál. Tak, to by bylo. Tak, tamhle jsme... Tady jsme rozdělovali baterie. Tohle to možná budou taky potřebovat, ne? Tak uvidíme. Zatím vykoušu tohle. Třeba tuším baterie plus ocel. Je to tak? Baterie plus ocel, je. Takže ocel je tady. Baterie asi nějak spletnu. Ty se potom napojíš sem, nebo zatím to můžu dělat takhle. Které já dám třeba tudy. Můžu chtít splitnout ocel.
takže ještě jinak. Počkat, co jde sem? Jasně, tady budou tyhle ty motory. Takže. Ty budeš takhle. Tady bude kombinace baterie plus ocel. Kterou už tu můžu vytvořit například tady. Baterie plus ocel. A tady bude tohle všechno. Takže ty budeš vyndavač, vyndavač, vyndavač. Vyndavač, ty budeš základní robotics frame. Ty budeš mít nandaváč, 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 long arm nandaváč, naučka. Krátkej nandaváč. A to by mělo plně fungovat a stačit. 1, 2, 3, 4. A tady bude vyndavač nahoře. Vyrábíme robotics framey. Jo. No. A abych mohl vyrobit robota. Logistics, ne. Construction robota. Takže na to budu potřebovat flying robot frame. To teďko vyrábím. Tady zatím to na konci budem skládat do krabice, to se nestratí. Takže budu třeba flying robot. A tam dole mi zase koušou do zdi. Prevíti. Co tam s těma bateriema? Vypadá to, že celkem dobře. Já je možná taky harmonizuju někde úplně na začátku. No, cože to potřebuje? Potřebuje to construction robot brain. Potřebuje to construction robot tool. Construction robot brain je circuit board, který tuším chodí tady odsud, takže circuit board plus basic electronic komponenty plus transistory. A to mám všechno tady, ne? Takže tady jsem schopný to vyrábět rovnou z druhé strany. To není špatný. A rovnou ten výsledek potom takhle zleva pošlu nahoru. Dobře. A jak dlouho to trvá vyrobit? To trvá vyrobit 5, zatímco tohle trvá vyrobit 20. To znamená, že tam jich mám 8, to znamená, že mi budou stačit 2 továry na tam těch 8. 1, 2. Podle mě ani nepotřebuji rychlý, ne? 1, 2, 1, 2. Vyrábej tady IQ, tyhle je dokonce ta v elektrice, nevím. Prosím. No a to druhý, co potřebuješ, je tenhle ten tool a to se vyrábí z oceli, kterou tam nahoře mám. No tak to je super, ty jo, to normálně, já jsem schopný vyrobit roboty. Radši to udělám tady jako podzemí. Myslíš, že to projdu nebo ne? Projdu. Tak, tady mám tyhle ty destičky. Těch mám hodně. Uptime. Yeah. Takže tady jsou mozky. A já ty kompletace dám asi hodně napravo, protože já budu předpokládat, že někdy v budoucnu budu chtít mít větší produkci těch robotů. Takže bude, dejme tomu, minimálně dvojnásobná. Takže zatím to uděláme takhle. Tak například tady budu kompletovat roboty. Tady bude ta ocel. Na to potřebuji normální ocel a steel platy.
Což není vůbec složitý. To můžu klidně převést takhle ze zhora. Dojmy z Bobsmuru, naprosto nadšenej jsem z toho. Nikdy jsem s ní nehrál. Teďko poprvé, je to super. Takže potřebuji tohle plus tohle. Ty budeš vyrábět ocelový kola, ty budeš vyrábět už tu hotovou věc. Zase klasika, takhle, takhle, takhle. Hotový výrobek, pošli tam. Jo, a dlouho to trvá? Strašně rychle. Strašně rychle. Elektrika. Pink. A to. Takže z jedné strany půjdou robotics framey. Roboty, tohle to bych asi chtěl zkombinovat s touhletou věcí, co? Jsem to možná neudělal slavně. Proto bych chtělo, aby byla jedna lajna, která říká, z těchto věcí se vyrábějí tyhle ty roboti. Předpokládám, že ostatní roboti taky budou mít nějaký dvě věci. Bych chtěl zkompletovat, sakra, sakra. No tak já tam to vezmu doleva. Budu potřebovat zase logistiku. Podle mě ještě ten projekt dodělám a to je všecko. To jde po zradám. V tuhle tu fázi už jsou tyhle ty turety nedostatečný. Když mají menší range než nepřátelé. No, takže to děláme takhle. Jo, to vlastně funguje. A je to. Takže tohle to přivedeme na konec. A teď mě zajímalo, jestli se taky vyrábí extrémně rychle jako v základním faktoru nebo ne. Jo, extrémně rychle. Takže tady dnes potom bude výrobná. Takže to uděláme tak, že z jedné strany půjdou ty robotics framey a potom tady bude továrna, která to bude brát zleva a zprava a někam takhle pod sebe, anebo ne. A dejme tomu takhle ven, to bude skládat ty hotový roboty. Takhle bude nandavat svůj požadavek. Tak prosím, vyráběj toto. Ještě elektriku. Já chci ty lepší sloupy. Mimochodem ty lepší sloupy podle mě už můžu vyrábět. Ne, nemám brass, jo. Tint copper wire. Já nic nevyzkoumávám. Čekaj, já chci tu lepší elektrickou rozvodnou síť, kde pak je? To je ono, to je ono. To je ono. Ale potřebuji titán? Rozhodně to vypadá, že jedna z příštích věcí bude titán. No a je to. To je super, to je super. Takže teďko se mi tady do nekonečna budou stavět construction roboti. Takže teďko je asi na čase začít vymýšlet, jakým způsobem fungují roboporty, co? Tak kromě toho, že je můžu stavět v ruce, Logistic zone, to nebudu dělat. Construction area, supply area, 60x60, 30x30, takže ono to je dvakrát větší. Logistics zone interface, to nevím co je. Proč nemám tyhle ty věci Mark 2? Roboporty Mark 2? Robot charging point. Robot charging point, large robocha. Já to všechno asi vytvořím. Robočest. Co znamená robočest?
Já si musím od každého vyrobit kus. No hele, takže první věc, vyrobím roboport v ruce. Myslím si, že... Co je logistika? Logistika je... Jsou věci na dopravu. Takže tady se obecně logistika říká těm dopravním pásům, splitrům a podzemním pásům. Takže roboport už se vyrábí. Já furt nevím, co jsou ty robočesty, kurník. Roboport Antena Array. Jaký je rozdíl mezi robočestou a storage chestou? Například. Takže ty... A... Takže tohle to je známé, to je dobrý. Takže tady budeš moc stavět. Tak schválně, první dáme třeba takhle. Dáme, abys to rovnou skládal dovnitř. Takže teďko tam máme roboty. Takže já si vytvořím jednak blueprint a jednak dekonstruktor. Tohle to tady nebudu chtít. Jo, už mi tady hlásí, že jsou nějaký, že potřebou, je jasně, já budu potřebovat vytvářet tohle. Těch takhle dost vyrobím a hotový výrobek dám sem a oni by to... A jsou schopni to opravovat. Super! Takže já bych to viděl tak, že by to chtělo ještě automatizovat. Jsou strašně pomalí ty roboti, jak to? Co potřebuji na rychlejší roboty? Potřebuji na tu fialovou science a to není nic nedosažitelného. To podle mě jsem schopný udělat, já už mám nějaký fialový kuličky. To je super, tyjo, to je super. Tak a teďko by mě zajímalo. Kam já to dám? To dám třeba sem, tohle chci pryč. A potom tady nějaký blueprint. Si dám třeba sem, tak. A když tady řeknu, dekonstruujte všechny tyhle věci, tak to uděláte. Ustě! Ustě! To, jinak řečeno, funguje to tak, jak bych... Je takhle, ale ona, nemám žádnou logistics chestu. Ta storage chestu. Jsem to budu skládat. Super! Super! Pochopitelně teďko nesměj být zachycený žádnýma nepřátelema, protože to by byl problém. Jo, takže mým cílem teďko podle mě bude přidat fialovou science, abych mohl začít zkoumat rychlost robotu. Mimochodem, vy... Poté co sklidíte tamhle to, tak sklidíte ještě tohle. Jo, a tyko se nabíjí, vidíte to? A to je pomalý. A podle mě Large Robot Charge Point Mark 1 a Mark 2 Roboport Charging Pad Robot Charging Point Mark 2. Tohle to asi znamená, že to je místo, kde ty roboti nemůžou zůstat, ale jsou schopni se tam nabíjet. A to, že tam takhle vypadá, jsou čtyři, tak to podle mě znamená, že se tam můžou nabíjet čtyři roboti, zatímco tohle to podle mě znamená, že se tam budou moc nabíjet 9 robotů. Schválně to zkusíme vyrobit. Je to dost rychlý, to je pozitivní. Furt mi to tady vyrábí roboty a já bych možná mohl udělat, jo prostě vyrábejte roboty, takhle, vyrábejte roboty, dokud nebudou úplně plný, dokud nebude plný tenhle roboport, to vůbec nevadí, že jich tam bude zbytečně moc, tak, tady bych chtěl odevzdat robotik s framey, ale nevidím, kde je mám, jsem slepý, tady jsem. Jo, a už jsem vytvořil tohleto, tak to vypadá hustě. Já si myslím, že jo. Když tady udělám tohleto, tak oni se teďko můžou chodit chargeovat sem. To nemůžu. Lap speed můžu.
My se teďko chargeou tady. A proč ne tady? Takže já z tohohle toho vytvořím 28 těch kuliček. Na to mi není úplně jasný, jak to funguje. To je podle mě fakt jenom chargeování, no zatím to nebudu řešit. Já ještě v ruce vytvořím pár roboportů, můžu vyrobit 4, jo? Vyrob 4 roboporty. Cože, roboport potřebuje... Ne, já už jsem se lekl, že to potřebuje tyhle ty fialový alien artefakty. Já to vyrábím ještě z předchozí doby. Takže to je dobrý. Tohle to jsem vyčistil. Tohle to chci. Takže já teďko půjdu přidat fialovou science. Což by nemělo být složitý. V zásadě bude stačit, když udělám výrobu fialové science tady a budu to skládat tam. Jep, to úplně stačí. Takže. Jeden, dva, tři, čtyři, ty vyrábí fialovou science. Hned taky najdem. Předpokládám, že to má stejný recept. Ano, má to stejný recept. Vyndavej to sem. Nandavej to takhle, potom tady dance bude. No a asi budu používat logistické roboty na převážení této science, aby jakmile se někde objeví tato science, že tady vytvořím requester chestu. Šup, requester chestu, protože to je taková věc, která vůbec není o zjednodušení, to je prostě jenom opravdu, když to tam není. Tak, to by bylo, to by bylo. Ale potřebuju tyhle ty chesty. No a teďko přestanu používat obyčejný steel chesty a začnu používat logistický chesty, kdyby náhodou něco. Aha. Já nemám vyzkoumaný logistics roboty, to znamená, že asi, tak já asi začnu zkoumat potom len s tom, protože právě já budu potřebovat tyhle ty dvě věci. Jak to, že tady najednou mám? Tyhle ty dvě věci budu potřeba vyzkoumat. Takže kde pak je ta requester chesta? Čkat, takže já si musím dát trošku pořádek tady v tom. Requester chesta. Provider chesta, requester chesta. Ta bude tady. Obyčejný sloupy nebudu chtít. Tohle to si zatím dám sem. Světlo asi nepotřebuju. Requester chesta sem. Dej do ní všechno tohle. Ale teďka se mi začne dělat fialová science, což je super. A ty budeš requestovat tyhle ty alienské artefakty, třeba 20, to je úplně jedno. No a jakmile se tady udělá tahle ta science, tak se to pošle tam a bude. Takže postupně z těch bordel chest budu brát tyhle ty malé alienské artefakty fialové, protože najednou mi na něco jsou. Co jsem to říkal, potřebuji logistics sloty a ještě odsud si vzít dřevo, baterie, to stačí. Vyrob tohle. No. Helejte se, tenhle ten díl asi bude kratší, ale já to teďko ukončím. Udělal jsem, ale to je fialová věc. Udělal jsem obrovský pokrok, ty roboti, to je velký pokrok. A pro příště asi trošičku expandu základnu a budu muset automatizovat laserové turety. Především ty laserové turety a od nich se pak všechno bude odvíjet. A jinak pořád to směřuju k nějakému titanu a hliníku a tak dále, abych mohl začít vyrábět pokročilejší věci. Teďko s těma robotama to bude všechno mnohem jednodušší, protože replikování nějakých těchto věcí to bude otázka dvou kliknutí. Tak jo, loučím se s váma a uvidíme se příště.